Dámy a pánové, dobrý den. Já se jmenuji Matouš Šaluška, pocházím z oddělení starší literatury Ústavu pro českou literaturu Akademie věd a vítám vás na přednášce, která bude věnována krocení jazyka, krocení slov, krocení řeči, zejména ve staročeské rytířské epice. Za normálních okolností by tahle přednáška v trošku jiné verzi zazněla na staročeském dýchánku, tedy na akci, kterou oddělení starší literatury pořádá každé první úterý v měsíci. Vždycky se tam hovoří o starších textech, něco se k tomu jí, něco se u toho pije, proto je to dýchánek. A já doufám, že až se situace trošku umoudří, že se tam třeba s některými z vás setkáme. Srdečně vás zvu. Tahle přednáška, když už se dostáváme k věci, byla v anotaci označena jako vhodná pro fanoušky literatury, mimo jiné. Já se od toho odrazím. Co to znamená, když o někom mluvíme jako o fanouškovi literatury? Co to znamená, když literatura má svoje fanoušky? Tihle fanoušci si přejí, aby se literatuře dobře dařilo, aby literatura vůbec přežila, což je zřejmé v téhle situaci, v níž se nacházíme. Ale zároveň to sebou nese představu nějaké konkurence. Jako když je někdo fanoušek fotbalového týmu. Jako by tu byla nějaká literatura, která soupeří s tím, co literatura není. S něčím jiným. Třeba s texty, o kterých si myslíme, že nejsou dostatečně literární, že nejsou dostatečně kvalitní. A jako zástupci literatury, nebo jako její fanoušci, si přejeme, aby tyhle texty byly odstrčené někam na okraji, nečetly se, nevítězily v srdcích čtenářů, v jejich hlavách. Tahle představa nás samozřejmě dovádí někam k okruhu cenzury, kánonu, kanonizace, k okruhu takovýchhle problémů, jimž se na Ústavu pro českou literaturu věnuje leckdo. Já vám můžu doporučit třeba přednášku Stefana Segiho o politické korektnosti, která byla vydána v tomhle cyklu něco dříve. Ve středověku, jimž se budeme věnovat tady, samozřejmě tyhle procesy vypadají jinak, jsou vedené z jiných pozic, jde o něco trošku jiného. Ale ten problém jazyka, jako lidského orgánu. Jazyka jako orgánu, s jehož pomocí formulujeme slova, vysíláme je do světa a ovlivňujeme jimi jiné lidi, tak tenhle ten problém v takových úvahách o tom, co je literatura, co není literatura, co si zaslouží podporu, co si podporu nezaslouží, co má být opisováno a co ne, hraje ve středověku velmi důležitou roli. Můžeme se podívat na první dnešní ukázku. To je pasáž z Tomáše ze Štítného, zdatného popularizátora, překladatele latinských textů do češtiny, který působil na přelomu 14. a 15. století. Jak říkám, překládal latinské texty do češtiny a tak se podílel na procesu, kterému říkáme vernakularizace. Při téhle vernakularizaci se nějaké vzdělanecké obsahy, nějaké vzdělanecké texty, myšlenky z vyššího patra kultury dostávají do pater nižších a mění přitom jazyk. Standardně z latiny do nějakých jazyků národních, takzvaných nebo lidových, v našem případě do češtiny. Z těch českých vernakularizátorů, účastníků tohoto procesu, motorů tohoto procesu je Tomáš Štítný patrně nejznámější. A husitskou revoluci, která nastala nedlouho po jeho smrti, můžeme chápat i jako jeden z produktů tohoto procesu. K lidem se dostávají nové myšlenky, k lidem se dostávají intelektuální problémy, k lidem se dostávají nejrůznější názory na to, co by bylo potřeba ve světě dělat, aby to s tím světem a třeba s církví, zejména s církví, vypadalo lépe, než jak to vypadá. Lidé na to nějakým způsobem reagují.
V našem případě byla tou reakcí revoluce. A je samozřejmě dobré dodat, že takovým vernakularizátorem, zčešťovačem latinských intelektuálních textů byl samozřejmě Jan Hus. Tomáš ze Štítného působí o něco dříve, od 70. let 14. století, tedy o něco dříve než Hus, přibližně o 40 let. Potýká se s mnoha problémy, které sebou práce s jazykem, práce se zpřístupňováním věcí lidem nese. A na tyto problémy, na své oponenty, které neznáme, reaguje v předmluvách ke sborníkům, těch spisů, které překládá. Velmi zajímavá pasáž, která právě odhaluje něco z moci jazyka, moci slov, jak s ním Štítný zachází, tak se nachází v předmluvě k sázavskému sborníku, odkud ji vzal František Šimek a vydal ji tady v tomhle svazku z živých děl minulosti. Knížka je nazvaná Knížky o Hřešachové a jiné Tomáše ze Štítného, vyšla v roce 1956. Ten sázavský sborník není Štítného autograf. Štítný ho nenapsal vlastní rukou, je o dost pozdější, pochází až z doby po husitských válkách. Ale svědčí právě díky tomu tak trochu o tom, že si po celou tu dobu Štítného spisy zachovali popularitu, zachovali si působnost. A v téhle předmluvě se tedy o moci slov, o tom, proč se mají lidem slova předkládat a jak se má slovy na lidi působit, praví toto v polemice s nějakými Štítného oponenty. Ano, mnozí rádi by české knihy zatratili, které jsou dobré, ale o něm básně, jimiž se smilní věce v svém smilstvu rozžehují, těm nic nedějí, anebo jež to ponúkají, aby svět vždy byl milován proti zápovědi Božie, jenž jest skrze svatého Jakuba. Kdož chce být i přijatel tohoto světa, bude Božie nepřijatel. A neníš-li lépe česky čísti dobré na hraděch, než kdežkoliv, a v tu dobu aspoň měti k Bohu dobrou žádost, zapomenuc zlé milosti smilné, aneb klevet, aneb svárou? To dobře tu mož být i znamenáno, že když David hudl před Saulem, ano, jeho trápí zlý duch, i hned mu jest oblehčil. Co jde? Ti nejmenovaní oponenti Štítnému zřejmě vyčítají, že překládat texty prolit z latiny do češtiny nemá smysl. A on jim říká, že to velký smysl má, protože tyhle texty, pokud se lidem předloží, mohou v jejich rukách, na hradech i v podhradí, jak se tam skoro slova říká, nahradit texty jiné, básně, které působí destruktivně. Destruktivně na společnost i na ideální křesťanskou morálku těch, kdo tyto básně čtou. Smilní se ve svém smilstvu rozžehují pomocí těchto textů, díky četbě těchto básní. A nejenom to, že tady roste hřích, roste tady nějaký lidský přirozený sklon ke zlému, ale ještě k tomu tyhle básně, jak tu říká Štítný, ujišťují člověka o tom, že svět má být milován, že svět má být milován, jak se tu přímo praví, vždy. To je ovšem v jasné konkurenci, v jasné nepřátelské, asi nepřátelském vztahu k tomu, co by člověk na světě dělat měl, podle Štítného a podle těch textů, které překládá. Člověk by měl přece milovat Boha, ne svět. Člověk by měl milovat Boha, plně se k němu vztahovat a svět ten by měl nechat někde hluboko dole. Někde hluboko dole pod tou nebeskou výšinou, kde toho Boha tušíme, kde se k němu můžeme vztáhnout. Svět má být vždy milován, říkají ty texty. Tedy i ve chvíli, kdy se vztahujeme k Bohu, tedy i ve chvíli, kdy si ten Bůh na nás, podle Štítného, klade maximální nárok. To je trošku zvláštní formulace.
Nejde tu o to, že by ty básně odmítaly vztah k Bohu. Nejde tu o žádné proklamace ateismu nebo něco takového. To v době, kdy Štítný píše, není dost dobře myslitelné. Ale jde tu o postulát nějaké vyrovnanosti, nějaké ambivalence, nějaké dvojznačnosti ve vztahu ke světu a k Bohu. Jako by bylo možné milovat obojí zároveň. Jako by ten, kdo miluje svět, mohl i se svou láskou ke světu k Bohu vystoupat. Něco takového Štítný odmítá. Drží se tu starého rozlišení mezi utí a frují, které do středověkého kontextu, do toho rozhovoru křesťanských intelektuálů, na němž Štítný participuje, vnesl Augustín na samém začátku středověku, svatý Augustín, Augustín z Hippony. Utí a frují jsou latinská slovíčka, která označují užívání a těšení se, jak se to obvykle překládá. Užívat máme svět. Užívat máme všechno, co je tu k dispozici, ale užívat to máme za nějakým vyšším cílem. A teprve z tohoto vyššího cíle se potom můžeme těšit. Z tohoto cíle se můžeme radovat, tento cíl můžeme plně milovat. Tím cílem je samozřejmě Bůh. Ten jediný je hoden toho procesu frují, toho procesu těšení se z něčeho. Ty texty, které Štítný odmítá, jakoby nám říkali, že těšit se lze zároveň z Boha i ze světa. Proto jsou nebezpečné. A to jejich nebezpečí netkví jenom v tom, že díky tomuto důrazu nebo díky tomuto poukazu mohou člověka svést z pravé cesty do nebeského království, tedy z té cesty, po které chce své čtenáře vést Štítný, ale rovněž oděny doslov tyto představy nějakým způsobem znehodnocují život člověka na zemi. Život člověka na zemi ve vztahu k ostatním lidem. Štítně to tam dokládá tím příkladem Davida a Saula. Známý příběh ze starého zákona. Saula trápil zlý duch, krále lidu Izraele, Saula trápil zlý duch. Přišel k němu David. David, kterého Bůh vybral, aby jednou Saula, jehož se stává postupně velmi špatný král, nahradil. David Saulovi hraje, zpívá, vypráví, hude mu, baví ho. Tedy dělá to, co se patrně s těmi různými básněmi, s různými epickými příběhy, k nímž se tu Štítný vztahuje, jak za chvilku uvidíme, děje na těch hradech a v podhradí. Pomocí této hry a pomocí tohoto vyprávění je David schopen od Saula toho zlého ducha odehnat. Proč? No, protože David to má v hlavě srovnané, ví, z čeho je třeba se těšit, ví, čeho je třeba jenom užívat. Jeho písně patrně ukazují k Bohu. Tady je dobré připomenout, že hluboko do novověku je David autorem žaltáře, autorem biblických žalmů. Patrně tedy Saulovi zpívá něco takového. Nějaké žalmy, nějaké písně ukazující k Bohu. A hle, Saul se uzdravuje. David je mu schopen pomoci. Kdyby mu zpíval nějaké světské písně, asi by mu moc nepomohl. Štítný pak ještě zmiňuje, co dalšího, kromě toho smilstva, tyhle ty písně o světě člověku probouzejí. Nejenom smilstvo, ale i plození dalších špatných slov. Slov, které zraňují, slov, které podvracejí lidskou společnost. Vznikají tu klevety, z klevet vznikají sváry. Ze sváru pak vznikají konflikty, společnost je jimi oslabena. Křesťanská společnost, která má směřovat někam k tomu Božímu království. Slova jsou mocná, je potřeba s nimi dobře zacházet. Mohou mnohé způsobit, mnohému dát vznik. Proto tu Štítní varuje před jejich mocí a snaží se nahradit špatné světské příběhy tím, co říká on, tím, jak ukazuje k Bohu. Odkazuje se přitom na svatého Jakuba, tedy na
Jakuba, bratra Páně, který byl zase po celý středověk a hluboko do novověku tradičním autorem novozákonní Jakubovy epištoly. Nepříliš dlouhého spisku, který je prvním z takzvaných katolických nebo všeobecných obecných epištol, jež v Novém zákoně následují po listech apoštola Pavla. Tyhle obecné epištoly jsou věnovány konkrétním problémům celé křesťanské církve té doby, kdy vznikají nebo do které jsou klasicky tradičně situovány, to znamená prvního století po Kristu, doby, kdy křesťanská církev vzniká, kdy se musí nějakým způsobem integrovat do světa, nějak se vyrovnat s tím vším, co se jí ve světě nabízí. Jakub, autor Jakubovy epištoly tedy, my samozřejmě nevíme moc o tom, kdo to vlastně byl, jestli se vůbec jmenoval Jakub, jestli to byl Jakub, bratr Páně, bratr Ježíšův, jak se o něm mluví v evangeliích, těžko říct, středověk a ani štítní o tom všem nepochybují. Tenhle ten Jakub se právě vztahu světa a člověka věnuje. Upozorňuje na nebezpečí obojaké mysli, na nebezpečí toho, když člověk se právě snaží držet ve vzduchu oba ty míčky, když se snaží zároveň milovat Boha i svět. Jakub upozorňuje na to, že takovýhle přístup k realitě člověka oslabuje, že takovýhle přístup k realitě hlavně zamezuje tomu, aby člověk mohl od toho Boha, ke kterému se má tedy pilně a plně přilnout, kterému se má pilně a plně navázat, tak aby od něj dostal nějaké dobré dary, které by ho posílily v boji s nejrůznějšími pokušeními a s tím, co mu svět předkládá. Tohle Jakub odmítá. Je potřeba být jedné mysli, být jednomyslný, hledět jenom k Bohu. Z toho důvodu ho také štítný cituje, ale nejenom z tohohle důvodu. Právě v Jakubově epištole nacházíme velmi důrazný apel proti špatnému užívání jazyka. A z Jakubovy epištoly, jsme taky citovali v anotaci téhleté přednášky, já tu ten oddíl ze třetí kapitoly této epištoly teď přečtu. Čtu z verze kralické šestidílky, která stojí na pomezí mezi novověkými českými biblemi a středověkou tradicí překladu Bible do češtiny. A docela se podobá tomu, co znal štítný, tomu, co štítný sám cituje. Takže čteme ze třetí kapitoly epištoly Jakubovi, Jakubova listu, od verše druhého dále. V mnohém zajisté klesáme všichni. Kdož neklesá v slovu, ten jest dokonalý muž, mohoucí jako uzdou spravovati všecko tělo. A my koně v uzdu pojímáme, aby nám povolní byli, a vším tělem jejich vládneme. An i lodí tak veliké jsouce a prudkými větry hnány bývajíce, však i nejmenším veslem bývají sem a tam obracíny, kam školy líbí se tomu, kdož je spravuje. Tak i jazyk malý out jest, avšak veliké věci provodí. Aj maličký oheň, která k veliký les zapálí. A jestiť jazyk jako oheň a svět nepravosti, tak jest pravým postaven jazyk mezi oudy našimi, na nečišťující celé tělo a rozpalující kolo narození našeho, i se rozněcován od ohně pekelného. Všeliké zajisté přirození i zvěři, i ptactva, i hadův, i mořských potvor bývá skroceno a jest okroceno od lidí. Ale jazyka žádný z lidí skrotiti nemůže, tak jest neskrotitelné zlé, plný se jedu smrtelného. Jím dobrořečíme Bohu a Otci a jím zlořečíme lidem ku podobenství Bohu stvořeným. Z jedněch a týchž úst pochází dobrořečení i zlořečení. Ne takť býti má, bratří moji. Ne takť býti má, to se nemá dít. Nemá se dít to, že by z jedněch úst vycházelo zároveň zlořečení i dobrořečení, že by se jedna ústa obracela v dobrém k Bohu a zároveň ve zlém k našim bližním ve světě. Všude je potřeba a
aplikovat to základní přikázání lásky. Budeš milovat Boha a svého bližního. To obojí tak, že nelze více. Boha úplně nejvíc ze všeho a svého bližního tak jako sebe sama. Tahle ta základní novozákonní regule platí i tady v Jakubově listě. Jakub vyzývá k tomu, abychom svého jazyka krotili, abychom se snažili nějakým způsobem od něj odstřihnout to zlo, kterým by ten jazyk, malý a hříšný oud v těle našem, rád působil ve světě. Máme na sebe dávat pozor, z jazyka pochází mnoho zlého. Co jsou ty texty, proti kterým štítný bojuje, když cituje Jakuba? O jakých textech vůbec můžeme uvažovat, když hledáme někoho nebo něco, co klade na stejnou rovinu Boha a svět? Něco, co by mohlo ohrožovat ten unikátní nárok, který Bůh na člověka podle štítného má mít. Když se podíváme do českých textů, do těch básní, které vznikají ve štítného době za vlády Karla IV. A zejména Václava IV., najdeme lecos, co by takovému popisu odpovídalo. A najdeme to právě v oblasti rytířské epiky, k níž se nyní obrátíme. Velmi výrazným příkladem takového vyrovnávání mezi Bohem a světem. Textem, kde se říká, že vlastně lze podržet obojí, že ten svět není zas tak špatný a že nijak spáse nebrání. Takovým textem je staročeský překlad vyprávění mýtu, které je rozšířené po celé Evropě. Totiž vyprávění o Tristanovi a Izoldě, v české verzi o Tristramovi a Izaldě. Ten příběh v té české verzi končí zajímavě, končí originálně a končí tedy přesně tak, jak si štítný nepřeje, aby příběhy končily. Na rozdíl od Heinricha z Freiberku, jehož německé verze se nám neznámý český překladatel v závěru svého převyprávění drží, to totiž s Tristanem a Isoldou dopadne dobře. Oba jsou nakonec po své smrti vzati do nebe. Zbylé postavy ve světě touží, aby se do toho nebe dostali za nimi. A k podobné touze je veden i čtenář tohohle textu. Čtenář nebo posluchač. Samozřejmě ty rytířské romány v téhle době se zejména hlasitě čtou pro širší publikum. Heinrich z Freiberku na konci té své verze říká, že no dobrá, tedy tohle byla ta světská láska, teď jste ji viděli a teď se zaměřte na to hodnotnější, teď se zaměřte na tu správnou lásku k Bohu a ke Kristu. Český překladatel naopak ukazuje, že ta světská láska, věrnost ve světské lásce, i když to byla láska Tristana a Isoldy, tedy láska cizoložná, níž Tristan získá lásku manželky svého strýce krále Marka, tou manželkou je Isolda, a pak zažívá různá dobrodružství právě proto, že chce tuhle tu cizoložnou lásku udržet při životě, taky tahle ta láska může vést k Bohu, může vést ke spáse, i když se kvůli ní zemře, jako se to stalo těmto dvěma. To je zvláštní ujištění. Zvláštní ujištění, které patrně v žádném jiném českém středověkém románu nenacházíme v takhle vyhraněné podobě. Tristram a Isolda je v tomhle skutečně velmi zvláštní příklad. Ale které v těch ostatních textech, s nimiž zřejmě štítný vstupuje do konkurenčního vztahu, vždycky někde v pozadí trošku je ten vztah světa a Boha, ta snaha o udržení se ve světě tak, abychom ani o tu boží přízeň nepřišli. Není to nic neobvyklého. Jestliže se štítný tady velmi přísně drží té augustinské regule o utí a fruí,
tak samozřejmě těch možných křesťanských přístupů ke skutečnosti je v této době víc. Příběh Tristana a Isoldy není postaven na slově a na jeho moci, jak známo, je postaven spíše na moci materiálu, hmot, na moci kouzelného nápoje, kvůli kterému se Isolda do Tristana zamiluje, kvůli kterému se všechny ty strašné věci dají do pohybu. Nacházíme ale v české tradici i texty, kde právě ta moc slova je traktována, kde se upozorňuje na to, že mocná slova jsou, že je potřeba s nimi nějakým způsobem zacházet. A která dávají zase trošku, nebo trošku z jiného úhlu nasvěcují to, co nám říkal Tomáš ze Štítného. Já se v závěru téhleté kratičké přednášky zaměřím na tři texty tohoto typu, které nacházíme v jednom rukopise a i proto bychom s nimi snad mohli zacházet jako s celkem. Je to český Brunsvík, potom vyprávění o Tandariášovi a Floribele a nakonec český Jetřich Berounský. Všechny tyhle tři texty nacházíme v jednom rukopise, v rukopise, o kterém se hovoří jako o sborníku hraběte Bavorovského. Ten rukopis byl sepsán až v 70. letech 15. století, to znamená přibližně 100 let potom, kdy tyto překlady, podle toho, jak se ty dějiny české literatury obvykle vyprávějí, vznikly patrně na dvoře Karla IV. Nebo Václava IV. Nebo některých předáků království, kteří si přáli narrativy, vyprávění, které letají po celé Evropě, stáhnout k sobě a přeložit do svého jazyka. Rukopis hraběte Bavorovského, který se tak jmenuje podle svého polského majitele, ale my nevíme, za jakých okolností vznikl, začíná Brunsvíkem. Je trošku zvláštní, že začíná Brunsvíkem. Brunsvík je částí diptychu, druhou částí diptychu, dvojdílného cyklu. Jeho předskokanem, řekněme, tím příběhem, na který navazuje, je vyprávění o Štilfrídovi. Štilfríd je Brunsvíkův otec a Brunsvík chce napodobit Štilfrídovu aktivitu ve světě a proto vychází za dobrodružstvím, vyráží ze svého domova, dobře zajištěného, aby napodobil čin svého otce. Jeho otec zbavil českou korouhev potupného kotle a namísto něj do ní vložil hrdou orlici. Brunsvík chce tohoto ptáka nahradit, orlici nebo orla, a namísto toho už na začátku si říká, že by rád do té korouhve nechal vetknout lva. Toho lva si jako správný rytíř ovšem musí zasloužit nějakým rytířským hrdinským činem, proto vyráží do světa. Je zajímavé, že vyráží ze skutečně velmi zajištěných podmínek. Dozvídáme se o něm na začátku téhle krátké prozaické povídky o Brunsvíkovi a tedy na začátku toho sborníku hraběte Bavorovského, že žije jako dobrý král, v pořádku, převzal zemi po svém otci Štilfrídovi, žije v láskyplném manželství se svojí ženou. Ale tu si vzpomene, že by bylo dobré něco udělat, tu si vzpomene, že by bylo dobré vykonat nějaký rytířský čin, napodobit otce. A tenhle ten svůj úmysl hlasitě vysloví. Seznámí s ním své poddané, seznámí s ním svoji manželku. Jeho manželka Neonymie nebo Neoménie, podle toho, z jaké verze rukopisné vycházíme, tak zapláče, v tuhle chvíli vyděsí se, upozorňuje Brunsvíka, že to je nebezpečné, upozorňuje Brunsvíka, že má doma jiné povinnosti a je potřeba, aby se věnoval jim. Brunsvík říká, no, to je sice pravda, v zásadě to je sice pravda, ale já už jsem dal svoje knížecí slovo, a toto knížecí slovo nemohu zpátky vzít. Teď už musím opravdu na tu cestu vyrazit. A vyráží. Vyráží, na své cestě se dostane na Magnetovou horu, to znamená na horu, která přitahuje k sobě lodě a už je nepustí nikdy zpátky. Na téhle lodi trpí spolu se svými nohsledy, se svými pomocníky.
Ti lidé postupně umírají, jedí koně, pak jedí i sebe navzájem. Dochází tam k hrůzným scénám a Brunsvík pořád jenom chodí po té magnetové hoře. Trošku si zoufá, ale zároveň je pořád ještě trošku rád. Trošku rád, že zažívá takovéhle krásné dobrodružství, které někam vede. A kterým se proslaví, pokud, když Bůh dá, se z té magnetové hory někde dostane. Takhle si udržuje onu dvojí mysl, o které mluvil Jakub a kterou Jakub ve své pištole odmítl. Nakonec mu jeden z jeho starých družníků připomene manželku, Neonými, která doma trpí a v tu chvíli mocí tohoto slova, které anuluje to jeho knížecí slovo ze začátku, v tu chvíli si se Brunsvík přikloní plně na, řekněme, stranu dobra, stranu soucitu a začne se aktivně snažit opustit tento ostrov, což se mu s pomocí baláda nakonec skutečně podaří. Mocné knížecí slovo vede člověka tam, kam by nechtěl. A přitom by ho tam mělo vést spíš slovo boží nebo slovo, které je nějakým způsobem v souladu s křesťanskou etikou a morálkou. Tohleto nám mimo jiné právě ta scéna na magnetové hoře ukazuje. Moc knížecího slova, královského slova, se pak ukazuje i v tom dalším příběhu, který je tu dobré zmínit. V Tandariášovi a Floribele. Tandariáš a Floribela to je rytířská povídka, krátká veršovaná rytířská povídka, kondenzovaný, obsáhlý román Playerův. Player byl jeden z pozdně artušovských autorů, z autorů pozdně artušovských románů. Působil zřejmě někde v Bavorsku nebo v Rakousku. Jeho obrovský 10 000 veršů čítající román skondenzoval nějaký český překladatel přibližně na desetinu. Udělal z něj tu povídku o Tandariášovi a Floribele. Povídku, která začíná rovněž od královského slova a jeho moci, která dělá lidem čáru přes rozpočet a která působí tak, jak bychom nechtěli. Na začátku sedíme u královské tabule spolu s vypravěčem. Vidíme, že král Artuš, nejdůležitější z králů fikčního světa téhleté povídky, drží jako každý rok velký dvůr, velkou dvorskou slavnost, na které musí být všichni rytíři, kteří za něco stojí. A jednou k tomu dvoru, Artušovu hradu, přijíždí neznámá, krásná, bohatě vystrojená princezna. To je Floribela, jak se posléze ukáže. To je Floribela, která prosí krále Artuše o to, aby se jí ujal, prosí ho o to, aby zastoupil její rodiče, kteří zahynuli, Floribela je sirotek, a ochránil její čest, její ctnost, její panenství. Aby ochránil před láskou mužů. Artuš to slibuje. No a celý zbytek povídky se potom nějakým způsobem vyrovnává se skutečností, že jeden z Artušových nejlepších rytířů, Tandariáš, se do Floribely zamiloval, zamilovala se i ona do něj. Ale to Artušovo slovo, které bylo na začátku dáno, tak to pořád platí. Artuš se hněvá, bojuje proti milencům. Tandariáš se musí dobrodružným putováním po pohanských krajinách očistit. Nezakopává přitom ani tak o zlou vůli lidí, nezakopává přitom o vlastní nedostatečnost, všichni jsou tu dokonalí a jsou dobří. Zakopává jen a pouze o to královo slovo. O slovo, které působí strasti, působí smrt, mnoha lidem, dobrým i zlým, jak se to potom děje v těch pohanských krajinách. Jimiž Tandariáš putuje. Pořád tu leží. Jednou bylo vysloveno, jednou z toho malého údu jazyka spadlo a teď se s ním musíme vyrovnávat. Poslední příběh, který tu chci vytáhnout, je o Jetřichovi Berounském, rovněž bavorovského sborníku. Tam se snášíme z té výšiny královských slov. Snášíme se na úroveň mužů, hrdinů, mužů bojovníků, kteří nejsou nutně panovníky nebo nějakými slavnými postavami, známými po celé Evropě, ale kteří bojují o svoji vlastní čest, o svoji vlastní slávu a bojují oni slovy. Jetřich Berounský, ten je slavný.
Jetřík Berunský, ten je známý, mocný. A jeho družiníci, konkrétně muž, který se jmenuje Vítek Vilantov, Vilantův syn, tak čerpají svůj prestiž právě od prestiže Jetřichovi. Chlubí se jeho velkými činy. A na tohle jejich chlubení se cizím peřím reagují jiní, v tomhle případě rytíř Hilbrand. Reagují pochybami, reagují vyprávěním o tom, že někde v Tyrolsku je růžová zahrada střežena jakýmsi trpaslíkem jménem Lavrin. A kdyby dokázal Jetřich tuhletu zahradu dobít, kdyby ji dokázal poplenit, přinést odtamtud cenné koření, zničit tu růži, kterou si tam Lavrin střeží, kdyby zkrátka podrobil Lavrina své moci, tak to by teprve dokázal, jak mocným hrdinou je. Tady se zase příběh odvíjí od tohohle slovního zápasu, od tohohle štengrování, od tohohle zájemného popichování rytířů, kteří, když už tohle jednou zazní a když se jednou Jetřich dozví, jak se o něm mluví, nemohou couvnout. V té české verzi je Lavrin představen jako jistě pyšný, ale v zásadě nějak zlý trpasličí král. Rozhodně je v právu, hrdinové přicházejí k jeho zahradě nezvání a aniž by čekali na něj, jakožto na majitele, začínají ničit a likvidovat. Nakonec je Lavrin poražen. To slovo, které na začátku ubralo Jetřichovi z jeho rytířské slávy a prestiže, mu nakonec tuto prestiž dodá zpět. On je schopen splnit to, k čemu ho vyzval Hilbrand. Ale za jakou cenu? Slova jsou mocná. Jsou to mocné zbraně, mocné nástroje. Teď jsme to asi všichni zakusili na vlastní kůži, když jsme byli během karantény zavřeni se svými nejbližšími po většinu času. Nezbývalo nám nic jiného, než hovořit s nimi, poslouchat jejich slova, která náhle získávala na mnohem větší důležitosti, než jakou měla předtím. Když čteme rytířské romány, když čteme rytířskou epiku a ty tři příběhy, o kterých jsem mluvil, si můžeme přečíst v edicích zase živých děl minulosti, Tandariáše a Floribelu a Jetřicha, najdeme tady knize Rytířské srdce majíce, česká rytířská epika 14. století. A v souboru staročeské prózy, prózy českého středověku, z živých děl minulosti potom, nalezneme Brunsvíka. Próza vypadá takhle. Když čteme tyhle texty, tak si často nemyslíme, že by mohli nějak promluvit do naší situace. Když se ale podíváme na to, v jaké situaci vznikají oni, v jakých myšlenkových proudech se pohybují a proti čemu kladou alternativy a na co upozorňují, na jaká nebezpečí lidské komunikace, lidského soužití, tak nám třeba můžou něco trochu říct. Rozhodně upozorňují na nutný rétorický aspekt každé lidské promluvy. Rétorický a pragmatický. Každé slovo něco změní, každé slovo nějak působí ve světě. Tak se snažme v tom světě působit k lepšímu. Ať nám k tomu pomůžou i tyhle ty staré texty. A když se k ním vrátíme a budeme je číst a nějakým způsobem rozšíříme tu svoji literaturu, třeba i proti tomu, co říká Štítný, rozšíříme o tehle rejstřík a tuhle podobu jiné středověké lidskosti. Rozhodně to nebude na škodu.